Nadační fond Historický Cheb, který se snaží zrekonstruovat a opravovat památky v katastru města, hodlá upravit zaniklý hřbitov poblíž hranic se Spolkovou republikou Německo. Od realizace nákladné obnovy věží na kostele svatého Mikuláše a připravované vyhlídce na Zlatém vrchu se jedná o třetí projekt tohoto nadačního fondu. Na zanedbaném území vedle cyklostezky Cheb Valcasen má vzniknout pietní místo a posezení pro návštěvníky. Z turistického pohledu je to vlastně vstupní brána k nám a pokud turista míjí takto zpustošené místo, nemyslím si, že hned od začátku je to nějaká pozitivní výpověď o městě a vůbec o občanech tohoto města, že takto nechali to dopustit i po 20 letech. Takže je to taková věc, že vlastně chceme z toho udělat na hranicích takové pietní místo, které by vlastně něco připomínalo, nějakou historii, která tady byla do roku 45 a potom bohužel i historii, která následovala až do roku 89. Ještě v roce 1930 žilo v Krásné Lípě 148 obyvatel. Po druhé světové válce ji však potkal podobný osud jako řadu dalších obcí ležících v hraničním pásmu. Od roku 1949 bylo posledních 42 obyvatel, kteří zde ještě žili, postupně vystěhováno a po roce 1951, kdy se v sousedních Slapanech usadila rota pohraniční stráže, se Krásná Lípa ocitla v zakázaném pásmu za drátěnými zátarasy. Do roku 1957 pak byla vesnice srovnána se zemí. Hřbitov poté schátral. My bohužel k němu nemáme žádné fotografie ani žádné plány, tak jak vypadal do 50. let, kdy ještě měl být údajně aktivní. Víme, že tam stála vesnice, ten hřbitov přímo sousedí s cyklostezkou a je dneska jako většina hřbitovů v pohraničí, v takovýchto menších obcích nebo v zaniklých obcích ve velmi špatném stavu. Na místě se našly pokácené kříže, asi 8 náhrobních kamenů a základy márnice. Odhaduje se, že šlo o středně velký hřbitov venkovského typu. Nové dominanty by měly tvořit vztyčený kříž a dřevěná konstrukce připomínající sakrální stavbu. Na některých místech by se měla postavit symbolicky část zdi do výšky 1 metru. Vyčíslené náklady jsou zatím orientační. Bych byl velmi rád, kdybychom se pohybovali někde na hraně toho 500 000. Potom další věc bude samozřejmě na základě prováděcí dokumentace, bude i výběr realizátora stavby, tak tam se ještě můžeme dostat i do jiných čísel, předpokládám nižších. Město Cheb přispívá do nadačního fondu ročně 500 000 korun.